přichází nejenom jeden z nejsilnějších mužů České republiky a takový, řekl bych, snad ani ne konkurent, ale ve stejné branži se pohybující člověk jako strongman Jirka Žaloudek, kterýho jste viděli před chvílí, ale zcela regulérně si myslím, že to je chlap, který si úplně nejvíc v Čechách zahrává se svýma zubama. Já mu teď půjčím na chviličku mikrofon, aby vás pozdravil a řekl vám, co nám tady přines ukázat za certifikát, a pak ještě mám jednu takovou nabídku pro vás, jo? Takže příjemné odpoledne. Já se vrátím trochu do historie. Bylo léto rok 97 a mým malým dětem jsem pouštěl takový pořad v sobotu Rekordy kuriozity. A když jsem tam viděl, že tam je pár bláznů, co dělá podobné věci jako já, tak mě to inspirovalo k tomu, že začal jsem dělat nejenom věci v zubech, ale hlavně silové věci. A díky vlastně tady agentuře Dobrý den, která mě vlastně dala na ten správný směr, letím za 2 týdny do Ameriky, natáčet do Hollywoodu pořád o mých silných čelistech. Produkuje to nějaký pan Stan Lee, který produkoval X-mena, Spidermana, takže si asi myslí, že zpátky poletím potom sám po svých. Ale tady jsem vám přinesl ukázat certifikát, kdy se mi podařilo loni na podzim ve Vídni utáhnout kamion o celkové váze necelých 9 tun pákou. A tenhle rekord jsem sám sebe překonal před 2 týdny, necelých 15 tun. Jo, takhle vypadá nějak certifikát přímo z Guinnessovy knihy rekordů. Někdo mi říká, jestli si ho vážím, jestli je to můj poklad, tak říkám, že poklad ne. Poklad je můj syn, který má teďka momentálně, bude mít 3 roky, tohle je můj poklad. Takový certifikát, těch si můžu udělat, kolik chci. To je co namyšlenost? Fuj, ne, nic. Dobře, tak teďka vám ukážu, co budu předvádět amíkům, kteří jsou víc namyšlení než já. No, my jsme říkali, budou to pajské, my jsme říkali, že abyste si nemysleli, že to máme jako upečený z perníku, nebo já nevím co, nebo z polystyrénu. Takže nabídneme, tak jako jsme to dělali u Jirky Žaloudka, možnost několika silným chlapům, v tomto případě to můžou být možná i ženy, protože nebudeme zvedat betonové koule, aby přišli, a ne zubama, protože to jako riskovat nechceme, ale 2 kombinačkama si zkusili tu pajsku ohnout, jo. Takže Renek říkal, tyjo, jako když to budeme zkoušet v Pejru, tam určitě bude nějaký silák, ten to určitě dá, tak měl trošku obavu, že mu tady ty pajsky jako ozvohybáme dřív, než se do nich bude moct pustit zubama. Ne, ty jsi mi řekl, že musíme šetřit, jo, a takže v tom případě, jako ať jich ohnu co nejméně. Ne, tak to teda není. Tak to dejte někomu. Takže prosím vás, prostě, jestli někdo chcete, tak si to můžete přijít vyzkoušet, ale pojďte rychle, aby jsme se zbytečně nezdržovali. Já teda se přiznám, že si to vyzkouším, jo. Že jich zkusí udělat buď co nejvíc za 1 minutu, a kdyby náhodou mu to šlo úplně tak dobře, že všech 11, který nám tu teďka zbyli, zohybá rychlejc než za minutu, no tak budeme vědět, kolik, jak dlouho mu to trvalo. Takže prosím pěkně, jestli je všechno připravený. Kamery, zařvěte na mě, jestli vidíte dobře na velkoplošku, a kamery zkusme namířit Renkovi na obličej, aby bylo dobře vidět. Tam, co jste někde koukáte, vidíte dobře, je to dobře vidět, je dobře vidět Renkovu v obličeji, Renkova hlava. Renek si ty 50 koruny bude dávat do papíru, to je obyčejný papír, teď už ho tam vidím i já, takže se můžete dívat buď sem k nám, anebo na velkoplošnou obrazovku. Pokud jsme všichni připravení, souhlasíte s tím, abych odstartoval? Odpočítám to do mikrofonu já, Renku, může to tak být, takže řeknu 3, 2, 1 start a na start ty začínáš. 3, 2, 1, start! A vy samozřejmě můžete klidně fandit, můžete povzbuzovat Reného Golema Richtera. Ty 50 koruny musí být vohnutý tak, aby ten prostředek vypadnul, jo? To znamená, nebo aspoň tak, aby ten prostředek byl viditelně oddělen od toho vnitřku. Karle, jaký máme čas? Půl minuty. 50 koruny se nám ohybají téměř jako kdyby byly z perníku. A je vidět, že i
tak udělaný chlap, jako je René, s tím má trochu trouble. 5 vteřin do konce. Minuta uplynula a já se chci optat, jak to dopadlo. René jede dál. $50 jsou na jeho zuby zřejmě docela pevný. Je vidět, že máme pevnou českou měnu. Ale to nejde z jeho peněz. Takže budeme mít asi všech, nebo takhle. V pokusu se objevilo všech 11 $50, ale uvidíme, kolik jich rozhodčí uznají, protože některý asi úplně dobře zvohybaný nebyli. Takže čas máme zastavený a tady šlo o to, že ty $50 musí mít aspoň viditelně oddělený prostředek od toho okolku, jo. To znamená, že Jirka Hynek, jeden z rozhodčích, teď má důležitý úkol spočítat, kolik z těch $50 bylo zdevastováno správně a kolik z těch $50 ten prostředek zachovalo. Takže zeptám se nejdřív Karla, jak dlouho trvalo zvohybat 11 $50. No já bych začal tím, že v limitu té 1 minuty bylo regulérně ohnuto pouze 3 $50 a, pardon, 5. A ten zbytek, včetně těch 5, trval 2 minuty 12 vteřin. Takže 9 uznaných ohnutých $50 za 2 minuty a 12 vteřin. Pokud to můžeme vzít na kameru, tak se na to můžeme mrknout. A já mám, Renku, ještě na tebe jednu prosbu, takovou dost brutální. Já když jsem tě to viděl dělat kdysi v té televizi, tak ty jsi ty pajsky i vohnul tak, že ten prostředek vypad. Myslíš si, že by to šlo udělat aspoň s jednou, ze dvouma tak, aby ten prostředek byl opravdu vypadlej úplně? Šlo by to ještě? Zkusím. Takže tyhle ty $50 už jsou načatý, v rekordu už jsou spočítaný, ale teď zkusíme, respektive Renek zkusí, jestli se mu povede zubama z té 50 koruny, zubama a kombinačkama z té 50 koruny ten prostředek dostat. Zkuste na něj zařvat, jakože to zvládne. Už chybí opravdu jenom malej kousíček. Málo řvete a málo tleskáte. Jo, je to, prosím vás, pěkně venku. Tady je to krásně vidět. Nevím, kam to mám ukázat správně, tamhle. Takhle je vidět, že 50 koruna je rázem prázdná. Tady je vidět ten prostředek, malinkatej. Doufám, že to vidíte tam. No, jedna by mi stačila, ale jestli dáš ještě druhou. Pán v červeném triku kroutí hlavou, jakože to je úplnej blázinec tady, protože věděl, co to je, když má zabejčit a vohnout to kombinačkama, ne mezi zubama, ale silou svých svalů, a Renek to vlastně páčí pomocí svý čelisti. Chtěl jsem jednu, nemusíš dělat dvě.
On je hrozný, jo? Když tady třeba před rokem nebo před 2 lety si řekl, že zvedne 700 kg živý váhy v zubech, tak nedal pokoj, dokud opravdu se 700 kg nebo ještě víc než 700 kg živý váhy neodlepilo od země. To je na záchod nebo pro pivo? To kolečko nemůžete dostat, protože to bude vystavený v Muzeu rekordů a kuriozit a budeme se na něj nábožně dívat. Kdyby se mu podařilo udělat to druhý, tak to bude vystavený v expozici Zlaté české ručičky, protože expozice máme 2 a tam se budeme taky nábožně na něj koukat. Takže prosím vás, 2 50 koruny úplně totálně zdevastoval René Golem Richter. Vy mu tleskáte a já jsem z toho úplně celý opocenej.